CT kolonografie je nová, absolutně bezbolestná metoda vyšetřující tlusté střevo, kterou je vhodné provádět při těsném zúžení střeva nebo při výrazně vynutém tlustém střevě. CT kolonografie naprosto nahrazuje bolestivé vyšetření metodou kolonoskopie. Před vyšetřením je nutná příprava střeva tak, jako před klasickou kolonoskopií. To znamená, že střevo musí být absolutně čisté. Samotné vyšetření se provádí po relaxaci svaloviny střeva, to jest po nitrožilní aplikaci spazmolytika a po náplni střeva vzduchem. Vyšetřuje se ve dvou polohách, v leže na břiše a na zádech. Většinou se aplikuje také kontrastní látka do žíly, aby bylo možné posoudit i stav břišních orgánů. Vyšetření zpracovává radiolog. Výsledkem je posouzení patologických nálezů ve střevě, případných polypů, zánětů či tumorů. Na základě vyplněné žádanky ošetřujícím lékařem se objednávejte na telefonním čísle 267 090 851, a to od pondělí do soboty od 8 do 18 hodin.